Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták u dalšího dílu našeho vstupu do dolu, našeho Let's Play z Minecraftu. Jak vidíte, tak jsem dodělal všechny schody a taky jsem tady dole začal si dělat nějakou základní místnost a jak vidíte, už jsem začal s branch miningem a samozřejmě už to přineslo své první ovoce, které si v zápěti ukážeme, ale co vám chci ukázat, jsou tady ty epické prostory, které už jsme si ukázali posledně, ale dneska jsem narazil na ještě epičtější takovej dodatek k ním. Prostě je to tady všude podtunelovaný, je to opravdu nádherný. Kromě toho, že jsem si tady teda takhle trošku kulturnil ty vodní proudy, aby mi to tady neteklo všude, abych tady mohl chodit. Tady jsem třeba ještě zkulturnil lávu. Já vám to ukážu, jak to dělám. Já myslím, že vám to musí jasný, ale nicméně pro zajímavost, takhle vlastně, když teče třeba láva nebo voda, tak ono, jakmile na něco narazí, tak se začne takhle rozdělovat, že jo, vytejkat prostě na všechny strany. Takže já to dělám jednoduše, že si udělám prostě takovýhle, musím s lávou trošku opatrnějc, takovýhle kroužek kolem té lávy, tak, a teď to zadělám pod tím. A jakmile se mi to podaří ucpat všude, ou, voda, já můžu najednou i udělat tu vodu, když už jsem tady. No tak, polož se tam ty šutráku. Tak. Tady ještě si pod tím vykopu tu jednu kostičku. A doufám, že tamhle dole, jo, tady musím dát, tak. Ještě se musím mrknout na tu lávu. Jo. Já bych měl, jasně, to vykopat tady. Neteč mi sem, prosím tě. Já totiž tam pod tou lávou potřebuji mít díru. Tak, pojď sem. Jo, už tam je. Jo. Tak, teď ještě musím to zadělat tady. A jakmile ta láva prostě má pod sebou tu jednu dírku, tak už to můžu odkopat, protože ona prostě teče dolů do té díry 1x1 a už se nikam neroztéká, takže já třeba tadyhle vedle sebe vlastně můžu zachovat ty dva přírodní proudy, jeden vody, jeden lávy a už se k sobě takhle nedostanou a můžou takhle zůstat, proto tady můžu kolem obkopat. Předpokládám, že bude všude asi obsidián, což mi vůbec nevadí. Tak, takže takhle jsem se to tady skulturňuju pomalu, tady to se mi fakt líbí, jak je tady hromada týla. Au. Wow, co to bylo? Asi jiskřička mě zapálila. No nicméně, to, co jsem ještě dál objevil, vám hned ukážu. Já doufám, že mám dost nahlas zvuky, tyjo. Option sound, dáme 13%. Tadyhle jsem viděl jeskyni, tak jsem šel, osvětloval jsem a počkej, já ti si vytáhnu meč, kdyby náhodou nás tady zase něco překvapilo. A narazil jsem na opravdu pěkný prostor, který hned teď uvidíte. Hele, wow, obrovský, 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 obrovský. A je to napojený zpátky do toho mýho, komplexu. Počkej, tadyhle. Někde, já už se to nepamatuju, ale dá se tady zpátky dostat do těch. Já bych se nerad tady zase ztratil, takže, ale dá se prostě udělat ještě lepší přístup k tomu, ne počkej, já blbnu, to nebylo na tuhle stranu, že jo, počkej, já se kouknu do mapy, jo, to musím se vrátit kousek zpátky, ve skutečnosti, to bude tamhle. Že se dá dostat zpátky do té jako trhliny, takový tý, z který jsme vlastně přišli. Ono je to teď matoucí, ale ne, tak ne, no to je jedno, každopádně tohleto se mi tady hodně líbí, chtěl bych si to líp propojit a čkej. To je tímhle směrem. Tak to musí být tam. No to je jedno. Takže bych si to chtěl propojit a tady si něco zřídit, nějaký operační centrum? No něco prostě. Já tady nebudu skákat, tady nemám výles. No a nicméně k tomu, co
nám přines branch mining. Mám na to svědky, mám na to asi 100 lidí, kteří se na mě koukali, když jsem dělal pokusný livestream. Tak, tady jsou diamanty, tady jsou taky diamanty a tady jsou taky diamanty. A já si je teď vytěžím, ale ne všechny. Mám dva diamanty, které jsme v prvním díle objevili. Vytěžím si třetí diamant, který bude na krumpáč, a další dva diamanty, které budou na enchanting table. A jakmile, vidíte, tady jsou další diamanty, jo, mám je tady takhle připravený. A jakmile budu mít enchanting table, tak už si budu enchantovat nástroje a zbytek těch diamantů vytěžím, až teprve budu mít fortune. Ideálně trojku, to je nejvyšší stupeň fortune. Jak vidíte, mám level 34, čekaj, tady otevřu, level 34, je to ze zabíjení potvor, ale hodně i stěžení, jako fakt to přidává dost, takže jdeme na to. Jeden na krumpáč a ještě další dva na vyrobení toho. Na vyrobení enchanting table. Já se zkoušel, že ten krumpáč vyrobím tady, nepůjdu pro ty dva, co mám nahoře, z toho pak udělám ten enchanting table. A natěžím si obsidiány. Kolik jich potřebuji na enchanting table? Tři obsidiány? Myslím, že jo. Tak jo, máme diamantový krumpáč, jdeme natěžit tři obsidiány. Mám třeba hned tady také obsidiány. A pak skočím domů a vyrobím si... Já jenom se koukl, aby když už to budu těžit, tak abych potom neměl zbytečně lávu, která je tady. Nemám u sebe žádný kostičky. Proč ne? Proč tady nemám připravený cobblestone? Může mi to někdo tak prozradit? Hele, lávo, vypadni. Ty taky. Běž pryč. Díky. Tak, jdeme na to. A knihu budu potřebovat a pak knihovny na to, na obložení enchanting table. To by neměl jako problém. Já mám snad dost papíru. Jo, ale budu potřebovat kůži. Takže se vypravíme na zabíjení krav. I když já vlastně tam můžu vytěžit ty knihovny v té vesnici a já i nějaký knihy mám vytěžený, že jo. Uvidíme, kolik nám to dá těch knihoven. Takže mám tři. Jo. Takže jdeme pryč. Jdeme nahoru. A pustíme se do výroby enchantovacích pomůcek. No. OK. Jinak jsem ještě jsem vytěžil jeden emerald. Během mé těžby jsem ještě na jeden narazil. Dokonce na livestreamu. Zkoušel jsem ten Own 3D vysílat na něm a tak nějak jsme se shodli s lidma, že se zdá, že to má lepší kvalitu, jednak lepší obraz a i se to jako nikomu tam nesekalo, což se na Twitchi stává, takže to vypadá, že asi příští, když bude nějaký livestream, tak to bude na tom Own 3D. Tak, jsme tady, nazdar, kámo, jak jsme na tom, máme 23 knih, což je docela dost, mám i nějaký dřevo, těžil jsem strom tady, ten praleso strom, takže já si nejdřív vyrobím ten enchanting table, což by mělo být, dobře, potřebuji 4 obsidiany, OK, samozřejmě jsem se spletl. Jako vždycky, však mě znáte. A musí tady to dřevo. Co na mě koukáš ty, pozorovateli mezinárodní. A potřebuji celkem 15 těch. Z 23 knížek udělám kolik? Málo. Málo je lásky. Ani ne 8. Potřebuji 15 knihoven, abych dostal maximálního levelu. Takže vysekáme jim tady knihy všechny, co se mi z nich podaří dostat. Já se vyspím. Není tady ještě jeden barák s knihovnama?
asi ne, co? Není, tady už jsou všechno malý. Takže znamená, že já si musel vydat na Lovecraft, protože na výrobu knih potřebujete kůže. Je to novinka od 1.3. Že vlastně knihy se vyrábí pomocí třech papírů a jednu kůže a já, pokud se dobře vzpomínám, tak nemám kůži momentálně vůbec žádnou. Mám 40 knihoven, což je pořád málo, ale už těsně, teda 40 knihoven, 40 knih. Ne, co to kecám? Jo, dobře to říkám, já potřebuju 3x15 je 45, jo, a mám jich 41. Dobře, takže potřebuji pár krav najít a zabít. Kravičky, ňu ňu, tam jsou prasátka, ovce, spider, kravičky, bu bu bu, bu bu bu, kravičky, mě nezajímáte. Kravičky, tamhle za tou skálou už jsou nějaký lepší biomy, kde už bychom se mohli na nějakou krávu narazit. No tak utíkej, neflákej se. Pak teda znovu se musím vydat dolů ještě vytěžit jeden ten. Co tady dělá ta vlna? Tady byly asi vlci. Hele, slyšel jsi to? Ale něco jsme ulovili. Ale myslím, že to bude dungeon a on je to jenom nějaký obyčejný ten creeper. Fuj. Ale láva je tam. Čekej. Umřete, umřete, všichni tady umřete. Kde je ten creeper? Tadyhle je. Jsem frajere. Kam jdeš? Nebou? A boukni, no. Když se ti to zdá, že to je potřeba. Ale asi tady nějak hodně ne. Počkej, já si dokreslím mapu. Dobrý nápad. A sem, proč se takhle blbě uhejbáte? Ježišmarja. Creeper. Ach jo, hele, díky creepře, objevil se mi další tu, další pokračování. Nicméně dneska nemám v plánu zatím prozkoumávat cokoliv, ale když jsem tady a vidím tamhle tu lávu, tak si říkám, že naberu vodu, protože já mám kyblík. Jak to vůbec bude fungovat, když si já mám takhle nastakovaný kyblíky a jo, tak se mi jeden nabere a dá se mi do inventáře, ok. Zajímalo, co by to udělalo, kdybych měl plný inventář. No to je jedno, nebudem nad tím spekulovat. A jdu si tady z té lávy vyrobit obsidian. Což provedeme následujícím způsobem, že se dostanu nad tu lávu. A jak je to, kdy se vyrobí obsidian, když to naleju ze zhora, tak se vyrobí obsidian, nebo se vyrobí hladký kámen? Aha, aha. Kdo to ví? Kdo to ví? Kdo to ví? Už je tam obsidian. A je tady najednou tma, logicky, když jsme vypálili všechnu lávu, tak se natížíme mopsík, pojď mopsíku. Tak, šupky, paráda, máme 4 obsidian, tady tu jeskyně, vidím, že tady je hromada železa a uhlí, ale
Někdy jindy se sem vydám, teď opravdu mám jiný úkoly, a to především, že musím najít ještě teda kravičku, aby jsem, ou, nepadej zpátky, ty, aby jsem mohl dokončit můj enchanting nesmysl. Tak co? Tam na těch pláních, co? Tam by mohly být kravičky, ne? Prosím. Já tam vidím jenom prase. Ondřeji, prosím. Prasata jsou zase hrozně zajímavý, protože je z nich maso, ale... No tak, kůži. Jakých prasat. Takže vás nepotřebuju, ale já vyndám aspoň mapu. Tady dokreslíme. Už jsme mimo mapu skoro. To je nebezpečný. Jak se pak mohl ztratit? Ty jo, ovce, dobře. Tak už jsme potkali spawnování prasat, spawnování... Ale, kráva. Ještě si nakreslím mapu. Krovo. Tam jak kouká z toho výčnělku tady z kopečka. No tak, umře, díky. Ale kůže mi dávejte. Tak kůži mám každopádně. Ale počkej, dvě mi nestačí, já mám 41. A z jedný kůže vyrobíme do něho, že jo? Tak potřeba ještě víc. Tamhle jsou, jo. Ale a slepice, a já zabiju nějaký slepice, protože chci pírka, abych si mohl vyrobit nějaký šípy. Hele, vesnice? Ukaž mapu. Už jsem mimo mapu, ale vím, kde jsem tady dole. Já tam nemůžu ukázat myší. A když jo, tadyhle jsem někde. OK, a vidím vesnici, počkej, maso, dej mi maso. Já bych mohl vyhodit nějaký bordel, třeba tu vlnu, kterou absolutně nepotřebuji mít u sebe. A jdeme pozabíjet další ty a ještě další slepice, když uvidím. A je tady vesnice, a to je to ta moje stará vesnice, jo, to je ona. Poznám podle toho špatně vygenerovaného kostela v tom kopci zapuštěný. Jo, tak je to ono. Tak schválně se teda skočím kouknout, jestli ten farář, nebo co to je, tak jestli nabízí pořád ty glowstony, nebo jestli má něco jiného. Protože já bych samozřejmě glowstony. To, ale já už se brzo vydám do pekla, že jo, protože... Hele, počkej, on je tady dole dokonce. Nebo knihovník je to, nebo jak se on jmenuje. Čau, pane. Ukažte mi, co máte. Hele, pořád nabízí a má v nabídce za 8 emeraldů Eye of Ender, což je sice trochu drahý, ale je to hodně dobrý, protože já bych si mohl vyrobit tu Ender čestku za to. Tak jinak na mapě jsme prostě někde hodně dole a již půjdu tímhle směrem, tak se vynořím zpátky u naší vesnice, ale ještě předtím potřebuju udělat kuřecí a kravskou genocidu. Hele, vajíčko. Já na ně nemám místo, ale já bych se ho asi chtěl vzít. Vyměním ho za semínka, který úplně nepotřebuju. Protože bych si založil vlastní kuřecí farmu. A zase to je pravda. O tom už jsem mluvil posledně, abych ty kuřata pak musel krmit. A to se mi zase tolik nechce. Nicméně, kolik mám kůží? 3, to je pořád málo. Takže jdeme tady na to místo, kde jsem viděl krávy a jdeme si zase trošku zahrát na jatka. Tak. Je sice hezký, že z vás padá maso, ale já bych momentálně víc ocenil tu kůži. Díky. Šest kůží, to stačí. Tak jo, jdeme domů. A vrhneme se na výrobu ještě dalších knížek a pak z nich uděláme knihovničky.
Oh, to byl lag. Tak, to ještě, jo, vlastně nemám místo, tak ty rýdy těžit nebudu, protože nemám místo. Dobře. Okay. Už jsme na mapě. Jo, už jsme na mapě. Takže tímhle směrem je vesnice. Hop, hop, no jo, já věděl, že se zraním. Šikolka. Utíkám, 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 utíkám. A, takže tohle dneska asi moc... Hele, koko. Dneska to zase asi moc nestihnem. Koukám, že výroba Enchanting Table se nakonec pěkně protáhla. Poněvadž jsme k tomu potřebovali ještě hromadu dalších itemů, který jsem neměl připravený. No, ale i tak si myslím, že jsem mimo záznam toho udělal docela hodně. Tamhle je pavouk, který už asi bude aktivní a bude si se mnou chtít popovídat. Já s ním ovšem nechci. Nemám zájem o konverzaci. Pavouku, děkuji za tvůj návrh, ale raději se vydám rovnou domů. Aspoň myslím, že se vydávám domů. Tam vyskočím na ten výběžek a rozhlédnu se. A myslím, že už bych se měl úspěšně blížit. Já už vidím světla vesnice a vidím creepery. S váma se taky, chlapci, nechci povídat, ku podivu. Teď mám důležitější misi, než si tady blbnout s potvůrkama. A creepery. Taky nechci zombíka. A jdeme domů. Tak co, kolik mám doma vesničanů? Bráku, hodně? Ne, jenom dva, ale za to leží na mý posteli. Leží teda, stojí. Tak, krásně jsem se vyspal. A teď už konečně teda můžeme vyrobit ten Enchanting Table, doufám. Tak, a knihu. Oh yeah. A teď potřebuju papíry. Počkej, vyházíme tady tohle, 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 prostě všechno, co nepotřebuju, teď vyhodím trošku. A já myslel, že mám těch papírů víc než 10. Fail. Jdeme na, ještě tady mám rýdy někde. Proč je tady creeper? Já už tentokrát, už se mi snad podařilo zabít, ale tak. Nebouchej. Je-li ti život milej, tak. Konečně se mi podařilo zabít creepera. Aniž by mi vybouch do ksichtu. Tak, nazbíráme. A kolik já potřebuji? Tři papíry. Kolik potřebuji vyrobit knih? Pět. Takže potřebuji 15 papírů. Což je to vyjde akorát, no. Samozřejmě, že tohle je přesně ten důvod, proč chci si, nebo chci mít vždycky velký zásoby všeho, abych pak nemusel řešit, že potřebuju toho ještě další jeden papír a dvě kůže a takovýhle nesmysly. Abych prostě vždycky jenom šel, šáhnul do bedny a hotovo. Tak. Teď už víc toho nevyzískám. Tak, paráda. Tak, jdeme vyrobit knihy. Jo, kniha se dělá prostě, že dám tři papíry a kůži. A vyrobí se kniha. Tak, a teď knihovny. Já potřebuji ještě víc dřeva, samozřejmě. A jdeme vyrobit 13, 14, 15. Tak, jedna kniha mi zůstala. Ale, tak, obložíme to dřevem. A vyrobíme knihovny. Tak, mám přesně 15 knihoven, což je ten počet, který opravdu potřebuju. Tak, a vydáme se asi, kde uděláme enchanting místnost? Asi už někde rovnou dole.
ať to pak nemusím zbytečně přesunovat, tak si tam někde najdeme nějaké pěkné místečko a uděláme enchanting místnost a uenchantuju si ten diakrumpáč, uvidíme, co mi vypadne a to asi bude celá náplň dnešního dílu, protože koukám, že už uběhlo docela dost času. No, a to ještě pořád mám v plánu se vydat do tamtý díry, jak jsme objevili před 2 dílama v džungli. Tak, co jsme někdy už tady nad tím popřemýšleli, že bychom to udělali někde tady, takhle. Já si to tady jenom takhle předvykopu a čekej, pochodeň, myslím, dej nějakou, ať tady mám aspoň trošku světlo. Nebych hodal sem ten table. Tak. A teď knihovny. No, to by mělo stačit. No a tak já to pak samozřejmě ještě douzavřu, abych to měl mít. A vidíte, že tady mi skáče hned 30, takže klik a máme efficiency a unbreaking, což je hodně dobrý pickaxe samozřejmě, ale není to to, co jsem si představoval, protože já jsem přece jenom chtěl ten fortune, takže není to rozhodně zklamání, protože efficiency a unbreaking, to znamená, že tenhle krumpáč bude strašně rychlej a vydrží dlouho, což jsem spokojený, ale potřebuju krumpáč na fortune, abych si mohl vykopat ty zbývající diamanty. Já se ještě, a já nemám levely, takže to nemá to význam. Příště já budu dál pokračovat jednak v branch miningu, jednak v nějakým rozšiřování tady toho prostoru, co mám dole. Někdo mi psal, myslím, že i to bylo, že to bylo i při nebo na YouTube, no to je jedno, že v té díře, jak jsme tam objevili v té džungli, jak to chci prozkoumat, což bych chtěl už konečně v příštím díle udělat, že tam je spawner na skeletony, což je dobrá zpráva, protože já bych chtěl vyzískávat ty šípy konečně nějak normálním způsobem. Takže že bych si tady prostě začal to nějak připravovat. Vidíte, že tady prostory prostě jsou krásný, obrovský a pomalu bych to nějak jakoby zarovnal, nebo prostě třeba tohle, tady ten útvar vyčistil a tadyhle asi bych zarovnal tu podlahu na tuhle úroveň a tak dále, prostě pomalu to tady nějakým způsobem zabydlovat. Ještě si musím vymyslet, kde si udělám tu hlavní velkou storage místnost. Ačkej. Hele, Enderman, mám dojem, že jsem tady bliknul. Tady tu vodu bych mohl taky nějakým způsobem uzavřít, ať mi tady neoxiduje. Takhle zmizni. Tadyhle nějaká, já bych řekl, že tohle je taky trhlina, že jo? Aspoň podle, jo. Vidíte, třeba tady jsme ještě vůbec, jsem tady ještě nebyl ani. A to už je třetí nebo čtvrtá trhlina, která vlastně se mi tady napojuje, jo. Takže to je opravdu tyhle ty prostory, já jsem měl neuvěřitelný štěstí, že jsem takhle na to narazil, jsem tady kopnul a takhle narazil na takovýhle nádherný místo, jo. A co bude dál v plánu? No tak dál v plánu samozřejmě bude taky návštěva Endu. Teda Endu, co to plácám? Nedru, zatím do Endu mě nic nežene, že jo. Nějakej drak mě vůbec nezajímá, to jsem udělal pěknou blbost, co? Já to chci tady nějakým způsobem uzavřít. A nemám ani ty cobblestone sebou. No to je jedno.
Každopádně tohle, no, takže takhle se to vyvíjí a my se pro dnešek rozloučíme. Já vám děkuji, že jste se udělali na mě čas, doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. No a uvidíme se u dalšího dílu a díky za všechny palce a super komentáře a za like na Facebooku a tak dále. Tak jo, mějte se hezky, užívejte si a ahoj!